Zdravím vás, přátelé, vás vítám u posledního slibovaného vstupu, tady s tanečnicí Kristýnou. Natáčel se videoklip ke skladbě Party Rock hudební skupiny MC Euro. A já bych se vlastně tady Kristýny zeptal na její shrnutí, jak se jí tady líbilo, vlastně na její dojmy, jak by to shrnula sama. Tak líbilo se mi to úplně skvěle, natáčela se mi úžasně a úžasné bylo všechno ve studiu s klukama a natáčení, parádní. Co se týká mě, tak mně se tady Kristýna taky hodně líbí. Má pěkný úsměv a nádherný oči a má to blízko do Bruntálu. To je hodně dobrý kvůli logistice. A jinak, co se týká hudby skupiny MC Duro, tak mně se líbí taky hodně. A já bych chtěl klukům ze skupiny MC Duro moc a moc poděkovat za to, že mi umožnili, abych se účastnil natáčení toho videoklipu, že pro mě to hodně znamenalo a že vlastně jsem to poznal i z té druhé strany, že v televizi vidíte jenom ty 2-3 minuty, ale to je několik dnů natáčení. Jo. Takže kluci, já vám ještě jednou moc krát děkuju a diváci a fanoušci, mějte se a naschle. Ahoj.